Takže čaute, ahojte. Sme späť. Kanál Stanko S, tady je Stanko a Janko. Tak. To byly zprávy. Teď už má znovu slovo Jan Pokorný, pokračuje speciální vysílání radiožurnálu z Pražské národní třídy. Dobré dopoledne v 10 hodin 34 minut. Děkujeme i vám, kteří jste tady před naším přenosovým vozem, kterému říkáme Airstream, za zájem o vysílání radiožurnálu. Asi ne, to... Ty dnešní postavili herny. Běž makát, to je to lepší. Už počty. Klimatickou spravedlnost! Revoluce! Máme holé ruce! Zelená revoluce! Máme holé ruce! Zelená revoluce! Dobrý den, pan Drahoš, dobrý. Super. Palec zade. Jo, dobrý. Držím palce. Jo, děkujeme moc. Majte sa pekne. Myslím, že k tomu zvládnout dobře i aktuální problém České republiky, i ekonomické problémy. Znamená se také dobře uvědomit, jakou váhu má to, že žijeme ve svobodné zemi a že tohle představuje opravdu jednu z klíčových pro budoucí. Já jsem byl teď školářem v Světské základní školy. Pamatuju si na těch bratr přivážel z Prahy, kde studoval medicínu, informace o tom, událostech právě tady na Národní třídě. Jo. Já nevím. Bojí se. Jo, vidím ho. Vidíš, a tady se pozri to. Počty. Klimatickou spravedlnost!
Janko, pozri čas, je celá, hej? 56. Ty jo. Vy jste vy jste teď, za lepší klima, za svobodný svět. Vy jste vy jste teď, za lepší klima, za svobodný svět. Bohatý vzpomínat nestačí, nájde bohatý vzpomínat nestačí, nájde bohatý vzpomínat nestačí, nájde bohatý. Bílina, Počerady, Kvaletice, Babiš, Štětínský, Tykas, Bílina, Počerady, Kvaletice, Babiš, Štětínský, Tykas. Pojď. Aha, tady je ten pán, aha, toho taky znám. Jo. Odkud? Tak jo. Je to Petr Pavel? Pane, to je asi ne. Dobrý den, pan Drahoš, dobrý. Super. Palec zade. Jo, dobrý. Držím palce. Jo, děkujeme moc. Majte se pěkně. Hele, takhle, čau. Musíš čekat. Jenom projdeme. Jo, to je ten tým. Ten jeho příkaz vykonán. Zavření českých vysokých škol vyvolalo vlnu solidarity. Na univerzitách na západě někteří čeští studenti mohli svá studia dokončit například na Oxfordu. Můžu vám možná doplnit něco k té...